Yeah. Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. Vítejte u dalšího videa z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac, jak já se na toho Isaaca vždycky těším. A dneska dostaneme Eve. Dobře, já s tím zkusím nějak vypořádat, uvidíme, co tady bude za item. Dobrá. Tak se s tím nebudu vypořádávat, když dostaneme ten item. Curse of the Labyrinth nechci. Jo, Cellar, dobře, radši bych Basement. Ale klidně uvidíme, co pro nás má tady Sir Eve. Samozřejmě má strašně málo damage, jak jsem říkal všechno. Tyhle pavouky musíme dávat na 3 rány, což je extrémně špatný. Má tak o, já si nejsem úplně přesně jistý, o 25% méně damage než všichni ostatní. Ze všech itemů, jo. Takže je to vážně, vážně velký problém. Zase na druhou stranu, když nás nezatrefí, tak vyvoláme takovýho mrtvýho ptáčka, který bude klovat ostatní, což je poměrně fajn. Tak, se dvěma bombama se rozhodně podívám tady do truhly. Taky má Eve dokonce větší šanci na drop modrých srdíček, asi bonusovou 1 ze 16 šanci, což je taky pěkný. Tak jo, já mám takový pocit, že nekonečno klíčku na patro. Tak to nevím, jestli k něčemu využiju. Pravděpodobně ne. Infestation není moc dobrý item, protože ho musíme využít, ale využijeme ho jenom, když něco trefí nás. Což se mi samozřejmě nelíbí, ale co se dá dělat? Podíváme se, co je tady v truhle. A jsou to dvě pilulky. Fajn, první pilulka je Telepills, která nám dá Maggie's Faith. OK. A druhá pilulka. Na to se nepodíváme, protože bychom umřeli. Tak já půjdu sem, protože mám nekonečno klíčů. A hlavně protože vím, že tady je Secret Room, což jsem věděl teda už i předtím. Ale teďka se tam můžu podívat. Mutant Spider. To není vůbec špatná věc. Je to slow effect. Budeme mít šanci aplikovat na nepřítele. Já jsem si říkal, jak to, že vidíme ten super tajný pokoj, my jsme tam vlastně byli. No. Máme šanci aplikovat na nepřítele zpomalovací efekt, což je dobrý, protože to zpomalí nejen jeho, ale i slzy, který střílí. A to už se vyplatí dvojnásobně. Tak, já jsem si jenom odkejchnul, protože jsem to zpomalil. Vidíte, hned zpomalíme videu a ona nebude moc vůbec skákat tak daleko, jak by se jí osobně líbilo, aby skákala. Dobrá, musíme to udělat tak, aby ona zničila všechny ty věci, protože my je šanci moc zničit nemáme s tou naší hrozně malou damage. Tak umři, paráda, ten ptáček bude klovat tam na to. V podstatě jsme nic nestratili, získáme speed up, což je neskutečně špatný. Takže mám takový pocit, že tenhle run vůbec nikam nevede. Sice jsme dostali bílý srdíčko teďka, ale jelikož nemáme žádný modrý srdíčka, kterým bychom ho ochránili, tak si myslím, že nám... Cože? Moc dlouho nevydrží. Bílý srdíčko, když ho spojíte s dalším bílým srdíčkem, anebo pronesete do dalšího patra, tak vám z toho... A z toho budete mít HP upgrade. A teď dostaneme to modrý srdíčko. Tak to je teda úžasný. No. Nevidím to vůbec dobře. Mimochodem ty modrý mouchy, kamikaze mouchy, který spawneme, když máme infestation, tak dávají dvojnásobek damage, co dáváme my. Což je i tak málo. Wow, to bylo jen tak, že byla tak zpomalená. Nic se tady neobjeví. Dobře. Budu doufat, že plamínky to na mě nevyzkoušej. A nevyzkoušej až teďka. Ale klíč je taky fajn. Centík. A já se rozhodně budu moc podívat do treasure room. A kdyby tady třeba byla knihovna, tak se budu moc podívat i do knihovny. Ale na tu teda rozhodně moc nesázím.
Pozor na tyhle, ty naštěstí nejsou nepřátelský. Shit. To bylo špatný. Ale přišli jsme jenom o modrý srdíčko, když nic jinýho. Takže všechno není ještě pořád ztracený. A mě jediný, co mě může zachránit, je nějaký dobrý devorum. Sice jsme dostali damage do červených srdíček na patře, takže jsme přišli o 99% šanci na devorum, ale ještě můžeme získat 35, když se nám to podaří na bossovi. Bomba je taky fajn. Anarchist Cookbook je hrozný item. Jo, tenhle run opravdu, ale opravdu nikam nevede. Zničíme plamínek a půjdeme na bose, protože proč ne, hodíme sem tohle, protože proč ne. A aspoň mu to dalo nějaký damage. Sice nic extra, ale nějaký přece. Vidíte, jenom tahle jedna bomba mu dala daleko víc damage, než tam těch 1000 bomb, které se tam objevily předtím. Ale myslím, že to za tu bombu stálo. A ještě dokonce se možná budeme moct podívat do Secret Roomu, pokud ho najdu. Víme, že nemůže být vlevo od Boss Roomu, ale vpravo od Boss Roomu může být. Takže to zkusíme. Tak. Aspoň něco. Aspoň něco. Zkusíme teda, jestli tady bude ten Secret Room. A není tady. Fajn, tak já na něj peču. Mě to nezajímá. Hlavně protože nemám bombu teda. Proto mě to nezajímá. Zase bílý srdíčko. A já pochybuju, že se nám ho podaří proníst dál. Ale pořád to můžu vyzkoušet. Tak, teď si stoupnu na horní hranu a tam na mě ani nemůže. A tohle bude nepříjemný. Já jsem doufal, že mě tam nemůže trefit, ale evidentně mě tam trefit může. Ale radši se nechám trefit tamtou jednou, která dává za půl damage, než tou, která dává za celou. Fajn. A tady máme úplně tu samou situaci, nebo ne úplně to samou, ale velice, velice podobnou. Já nevím, s kým se máme pořádat dřív, jestli s mouchama, nebo s těma... s těma typanama, který po mně pořád střílej. Jak oni se jmenují, to nejsou hosti, a možná to jsou hosti. Možná se jmenují hosts. Ale nejsem si tím úplně jistý. Ještě jsme nedostali damage do červených, takže ještě tam nepůjdu, ale podívám se, jestli tady je Secret Room. Je tam, paráda. A 12 centů, skoro obchod. Když tady získáme ještě cent, tak to bude úplný obchod. Fajn, jdeme do obchodu, máme jeden klíč navíc. A třeba tam ustaneme něco jako svíčku, nebo tak. Haha. OK. Dobře, dobře, hro. Ty vyloženě chceš, abych pokračoval, co? Tak uvidíme. Uvidíme, jestli to vyjde. Svíčka, když zmáčknete space a směr, kam chcete vystřelit, vyhodí takovýhle plamínek, který dává nehorázný čočky a navíc se nabíjí jednou tak za 5 sekund. Vidíte? Vidíte to? Zničíme tím úplně, úplně všechny. Tak, paráda. A ještě máme bombu. Já si radši tu bombu naš ušetřím, kdyby tady byl někde modrý kus skály. To mi přijde jako lepší plán. Jediný problém je, že když to máme nakliklý, tak... Ne, ale nechceme, tak jsme o něco pomalejší. Ale s tím se ho budu muset nějak vypořádat. Fajn, dává to skoro všechny na takovou jednu ránu. A dorazilo to k němu nakonec. Tak já tě upižlám teda, no, ale mohl jsem mu zastřelit svíčkou klidně. Hlavně se nenechat trefit hoprem, to by byla ostuda, bych si s ním mohl ušít kabát potom. Co je náš treasure room? Mulligan! Tak to je dobrá věc. Budeme tentokrát i, nebo ne tentokrát, ale teďka budeme i na střely, který vystřelíme, na slzy, spawnovat mouchy. Vidíte, máme šanci asi 1:6, že na každou slzu, kterou vystřelíme a která trefí teda cíl. Tak a spawneme ty mouchy, které dávají dvojnásobek damage, co dáváme my. Což je super, bohužel jsem dostal damage. Ale nevadí, stejně bych pravděpodobně nemohl za nic vyměňovat srdíčka s Diablem. Takže se přesto asi nějak přenesu.
A sakra, jsem udělal úplně to samý, co jsem udělal předtím. Tak, podívám se, co je v té truhle, dobře. Teďka se podíváme, co je v té truhle, ještě že mám tolik bomb, jinak by mě to vážně štvalo. Pilulka, a tuhle neznáme. Ta byla tam předtím. Bombs are key. Tak, to mi zas tolik nevadí, myslím, že tu jsme už, tu samou jsme měli v... Jak se tomu říká? Teď jsem tomu teda uhnul, že jsem tomu skoro neuhnul. Tu samou jsme měli tam v tom Curse Roomu. Aspoň myslím. A takový čočky to dává. Takový čočky to dává. A dokonce ho to trefí, i když je ve vzduchu, pokud se nemýlim. Jo, ale ani jsme to nepotřebovali. Získáme HP upgrade. Bohužel nemáme Devil Room, ale to nevadí. Stolika srdce mám. Se rozhodně půjdu podívat do toho Curse Room, protože by tam na nás mohli čekat nějaký modrý srdíčka, nemuseli, můžou to mít pavouci, nebo troll bomby, anebo super troll bomby, anebo pilulky, anebo Devil Room taky, to je taky fakt. A jsou tady troll bomby. To se nedá absolutně nic dělat. Jo, bohužel nemáme, v tom v obchodě je totiž za 5 centů modrý srdíčko. Ale já nemám 5 centů. Radši jsem si koupil svíčku, což bylo daleko lepší rozhodnutí, si myslím. A hurá do dalšího patra, já si tady hodím loka vody. Tak. No, půjdeme dál, dostaneme zase jedno bílý, který, ještě k tomu, že jsou to Catacombs, tak pochybuju, že se nám podaří udržet nějakou delší dobu. Mimochodem, svíčka, když se setká s tou výbušnou slzou, kterou střílí tamhle ten, tak vybouchne hned na kontakt, takže na to pozor, jo. Pokud jsou blízko u vás ty bomby, které střílí ty vředy, tak rozhodně nepoužívat svíčku. Tam se nedostanu, teda mohl bych se tam dostat. Tam je, když se vám podaří přesně vertikálně nebo přesně horizontálně mezi těma bodákama, tak se může stát, že nedostanete damage. Ale já to nemám zas tak dobře nacvičený na to, abych si na to troufnul. Takže to dělat nebudu. A za pilulky, které ještě k tomu ani nevím, co dělají, mi to nestojí. Je fakt, že by tam mohla být Balls of Steel nebo něco takového, ale já bych si eventuálně přišel o to bílý srdíčko, kdybych dostal damage. Guardian Angel je taky super, takže by se ta hra začínala trošku zvedat. Guardian Angel bude kolem nás rotovat poměrně rychle a blokovat slzy a dávat damage na kontakt nepřátelům. Ta damage je asi 7 nebo něco takového. A další potenciální rotační ochránce nebo orbitální ochránce zrychlí to jejich otáčení kolem nás 1,5krát. Takže je to rozhodně užitečná věc. Sakra, jsem ho nemohl střelit přes toho vínko. Fajn, uděláme ho slzama? Ne, uděláme ho svíčkou, to je daleko jistější. Takže pořád dostáváme ty bomby. A tady to je špatný. A opatrně. Sakra, toho netrefilo. Dobrá, nevadí. Zkusíme ho zabít tímhle. A ne! To bylo jen tak. Tyk nechceme. Two of Hearts by se nám mohl hodit. Co dělá klíště? Paráda. Já vím, že to nezmiňuju, protože to nikdy neberu. Ale klíště je trinket, který když vemete, tak se ho nemůžete zbavit. Jo? Ale zase na druhou stranu, když přijdete do boss roomu, tak automaticky ubere tomu bossovi pár životů. Já nevím přesně teďka kolik. Ale myslím, že je to něco kolem 10% nebo něco takového a vám to zregeneruje asi jedno červené srdíčko. Ale zase na druhou stranu se nemůžete dostat do katedrály ani nic takového, protože, health up, protože nemůžete sebrat Polaroid. Pokud teda ovšem nebudete mít Mom's Coin Purse, která vám dovoluje sebrat dva trinkety. Tak do Curse Roomu ještě ne. A kýpři, teď mě zachránil Guardian Angel, je takový můj ochránce, což je fajn. A pozor na kýpy,
nízký, přijímají hodně životu. Jak si můžete všimnout, tak ta svíčka, což jsem možná neřekl, řekl jsem to jenom s bombama, ale ničí slzy. Což je taky užitečná vlastnost pro svíčku. Já zkusím udělat trik, kde vylezu, zalezu, zvýším rádius bomby, zároveň se podívám do secret roomu a zároveň tady tu bombu získám zpátky. A? Yes! A ten triček mi zajistil to, že máme liver, což jsou prostě full health a 2 HP upgrady. Pardon, ještě pořád jsem nemocnej. A liver je to pravděpodobně to nejlepší, co jsme si mohli přát, abychom tam dostali. Co teď? Teď na bose. Hurá na něj. A ne, já to se zasek. Tak, tohle by mohlo dát spousta damage. Trošku ho zpomalíme, protože začíná být pekelně otravnej. Sakra, už jsme dostali damage do červých srdíček. Takže jsme přišli o naše veškeré šance na devilům tady, nebo respektive máme 1% šance. Což myslím, že sami uznáte, že je extrémně málo. A tohle jsem chtěl udělat, aby mi to odemklo tam tu modrou skálu, kde jsem teda doufal v modrý srdíčka. Ale to se nedá nic dělat. My nemáme ani klíč na to, aby jsme se tam podívali do té truhly. Ale dostaneme aspoň tears up tady, takže budeme střílet o něco rychlejc. Podíváme se ještě do toho. Do curse roomu taky. Two of hearts nám zdvojnásobí počet srdcí, který máme. A tím nemyslím kontejnery, ale prostě životy. Takže když máme dvě srdce z nějakých sedmi, tak budeme mít čtyři, potom co to použijeme. Co je tady to? Jedno modrý. Fajn. Tak třeba se nám podaří udržet to bílé srdce v příštím patře až do konce. Aspoň. Já se tady dobiju ještě. A půjdeme dál. Tak vidíte, je tam chráněný modrým srdcem. Tohle je problém. Fajn. Ale pořád máme ten problém. To jsem nechtěl. Teďka se to rozjede? To si děláte srandu ze mě. Fajn. Fajn. Tohle je špatný. A naštěstí to není úplně špatný, protože máme svíčku. Tak, dobrý. Fajn. Masky nám nedali žádný damage. A zase jsme v Necropolis, jo? Čím pak jsme si to zasloužili? Paráda. Tak tyhle už nám dali celý jedno srdíčko damage. Což je otravný. Ale byla to moje chyba. Tady to nemůžu na nic svíst. Tam jsem si prostě nedával pozor. Jsem si myslel, že je ta svíčka zabije. A ona je nezabila. Takže vypadá to, že do challenge roomu nepůjdu. Paráda. Úžasný. Super. Jak já je nesnáším, tyhle pokoje. Tak vybouchni tam u něj, aspoň když nic jinýho. Teďka vybouchla u mě. To byla chyba svíčky tohle. A možná částečně moje, že jsem to tam takhle vystřelil blbě. Ale hlavně chyba svíčky. Máme Two of Hearts, takže se zas tak nic neděje, jo? Není to jako, že je konec světa, ale... tam je totiž pravděpodobně Secret Room. A já se do něj chci podívat. A pryč. Tak, ptáček mohl odvíct dobrou práci a zabít to srdce. Což taky udělal. A já zabiju to druhý. Fajn. Nějak jsem ukašlaný. Teďka, což se mi nelíbí, protože dostal jsem damage, já myslím, že jsem možná ani damage nedostal. Jděte pryč, vy mrchy, sakra jsem se tam zasek, stupidně. OK, tohle jsem vůbec nechtěl udělat mimochodem, jo, kdyby to někomu nedošlo. A teď jsem použil omylem Key of Hearts. Protože jsem na to kliknul. Shit. Jedna chyba za druhou.
A dokonce tady na tom pokoji není ani žádná modrá skála nikde. Což mě štve, protože tady je takových příležitostí, aby tady byla, a není tady ani jedna. A já už se půjdu zakopat snad někam, nebo já nevím. Já jsem se totiž snažil na začátku toho pokoje vystřelit tou svíčkou, ale... Super. Ale jak jsem nejdřív zmáčknul space, tak mě to zpomalilo natolik, že mě stihli trefit. Ha? Takže jsem přišel o nějaký životy. Naprosto zbytečně. A teďka málem taky zase. Náš problém je, že my nedáváme absolutně žádnou damage těma slzama. Což je problém, věřte tomu nebo ne. Máme sice poměrně dost životů, ale jsme prostě tank. Máme životy, ale nemáme žádnou, ale absolutně žádnou damage. Jenom jeden tier zap a zpomalování. A to rozhodně nestačí. Jako to zpomalování se hodí, ne že ne, ale není to nic, co by nám zvítězil ten run. Já budu muset zpátky do obchodu, přes tam ten smrtelný pokoj, ze kterého jsem omylem vylez. To je nepříjemný, ale asi mi bohužel nic jiného nezbývá ani, protože tam chci, jelikož na to mám 15 centů. Pravděpodobně tam bude greed, ale to se nedá nic dělat. To je prostě riziko, který musím přijmout. Tak, tohle bylo jen tak. Teď budu stát tady a nespustíme tohohle druhýho. Teď spustíme tohohle druhýho a teď ho zabijeme. Dobře. Paráda. A samozřejmě to, že jsem přišel o tu... To si děláte srandu. Umřete všichni. Tyjo, jak já jsem to udělal. Já jsem se tomu celému vyhnul. To si ze mě... A vidíte, jak ta svíčka tu bombu spustila. To teda nevím, jak jsem to zvládnul. Ale nějak jsem to zvládnul. A tenhle pokoj jsem přežil. Wow, nebo ne přežil, ale přežil bez ztráty života. Opatrně. Tak, svíčka dává čočky. Ale musím si dávat pozor na tu hlavu. A jdi pryč, hlavo. Kde je? Je mrtvá? Hlava je asi mrtvá. Tak fajn. Proč ne? Tak ho aspoň zpomalíme, když nic jiného. Tady z něj nezískáme nic, jenom lítání, který nám není úplně k ničemu, ale je nám tak nějak k ničemu, protože svíčka je daleko lepší a já se jí nechci zbavit ani za nic. Kdyby tady aspoň byla nějaká propast někde, přes kterou bych se mohl přenést, což možná je. A tam nahoře, abych se mohl podívat do toho mob challenge roomu, co? Tam přesto bych se mohl dostat, aniž bych dostal damage. A naštěstí, jak se ten pokoj resetoval teďka, tak tady je jenom jeden ten zelený vomiting grimace. Takže jenom jeden z nich střílel bomby. Telepil se taky fajn. Ta se nám možná někdy eventuálně bude hodit. Já se podívám, co je v obchodě. A je tam samozřejmě, že je tam greed. Což by mohlo být horší, dál nám Steam Sale, kterou nepotřebuju, že si ji brát ani nebudu. A půjdeme sem, já to teda zkusím projít, jo. To byla asi ta příležitost, kterou jsem měl vzít. Ok, ještě jednou. Shit. Teďka už tam zase nemůžu dostat, ale já jsem blbec. Já jsem prostě měl vzít toho poníka a jít tam. No nevadí, ještě to můžu udělat a já to asi udělám. Jako nic jsem tímhle pokusem v podstatě nic nestratil. Nic jsem tímhle pokusem v podstatě nic nestratil. To je čeština, co? Nic jsem tímhle pokusem nestratil. Je tam, to jsem nečekal. Protože tam máme jedno celý bílý srdíčko, jedno celý červený srdíčko, takže nám to tolik nevadí. Tak budu to hrát do 20.
A pak to pravděpodobně vybouchnu, protože to nemám rád. Umři. A dostanu bombu zpátky z toho, což je dobrý. Vezmeme si toho poníka, aby jsme z tohohle patra vymačkali co nejvíc. Na příštím patře nás čeká máma. A se svíčkou bychom měli být schopni jí dát. A uvidíme, jestli se nám to povede. Šup. Já myslím, že nás trošku i zrychlí tady. Poník, je to poník vůbec? Nebo jak se tato věc jmenuje? No, to asi potom zjistím. Já myslím, vím, že tam to je white pony, ten bílej, a tohle je jenom pony? Asi to bude jenom pony. Ale je to úplně jedno. Se svíčkou totiž mámu můžeme zabít úplně jednoduše, protože když s ní vystřelíme na ty její výstupy, který tam má, i když jsou zavření, tak jim to pořád bude dávat damage. Což je hodně fajn. Tak jo, tak se ukáž. Jediný problém je, že já tady nemám sebou tu svíčku. To mi nějak nedošlo. Mohl bych použít Telepilos, abych se odsaď dostal, ale pro tu mám jiný plán pro Telepils. A ten plán nezahrnuje vůbec tohle patro. Fajn, ještě jeden. Kdo tam je dál? Teď tady jsou hopři, který mi už dali damage. Dobrý. Tak to hatí moje plány na to, že si udržím tu. Tak, zničili jsme aspoň jednoho. Hatí moje plány na to, že si udržím nějaký modrý srdíčka na to, abych ochránil to červený. Ale když je takhle zpomalíme, tak to zase na druhou stranu bude úplně v pohodě. Tak, on teďka nemůže nic dělat. A já ho můžu jednoduše zabít. A ještě klíč. Tak to za to asi stálo. I když jsem část toho modrého strýčka ztratil, ale pořád máme ještě polovinu. Pořád máme ještě šanci. Musíme se na to dívat takhle kladně. Bylo by to pěkný lítat, ale do dalšího patra si ji nevemu. Co bylo v Treasure Roomu? Něco neužitečného, co? Jo, tahle věc, kterou můžeme získat jednu bombu. Jej, tak jsem ji mohl použít na Secret Room. Ale nějak mi to nestálo za to tam chodit. Naprosto upřímně. Já vezmu si zpátky naší svíčku, podívám se, co je, jmenuji se jenom opomně. Tak to je přesně tak, jak jsem si myslel. A půjdeme do dalšího patra. Budeme doufat, že to budou normální depths. Ne, bude to nekropolis. Dostali jsme nějaký normální patro už? Nebo jsme nedostali ještě normální patro? Já mám takový pocit, že všechny, které jsme dostali, byly ty těžší. Jo, tyhle mimochodem, ty čaby, který střílejí, tak ty nelítají pomalejc, když jsou zpomalený. Ty lítají úplně stejně rychle. Tak, tohle jsem potřeboval. A přesně tohle taky. Fajn. Harlequin baby. To je dobrý item. Bude střílet takový slzy do Včka a dávat poměrně slušný damage. Takže já si ho rozhodně vemu. Co ty tady? No já přes něj vlastně ani nemusím. Tak, přes něj ani chodit nebudu. Tak, přes něj musím. Tyjo, ten po mně šel teda. Hlava nehlava. Dvě možnosti na Secret Room. Jedna je tady. A jedna je tady. Zatím teda, co vidíme. Samozřejmě, že jich může být víc. A není vůbec žádný. Tak fajn. Moc rád bych se podíval do té truhly, ale radši si rozhodně pošetřím ty dva klíče, protože budu potřebovat jít do obchodu. Tohle nechceme. A tohle chceme pokud možno co nejrychleji zabít. A to se i povedlo dokonce. Tak to mě překvapilo. Nedostat damage. Nedostat damage žádný takový. Yes. Modrý srdíčko další. Tak to je super. Já bych totiž chtěl pronést to bílý do dalšího patra, už konečně, aspoň jednou. A já myslím, že teďka by se nám to mohlo povíst. Bumpfrienda rozhodně nechci, ale chci tuhle věc. A chci klíč. A jsme na tom celkem dobře. Navzdory tomu, že svejma slzama nic nezabijeme, tak jsme na tom
poměrně dobře. Tak, ten je mrtvej. Budeme bojovat s mámou. Jo, půjdeme, protože můžeme se vyteleportovat pryč. A teďka uděláme přesně tady ten plíček, o kterém jsem mluvil. A akorát jediný, co musíme dělat, je mámě se snažit vyhnout a nenechat se trefit něčím. Mimochodem tam ta druhá strana je blbá, na tu nejstřelíte, protože se to od ní odráží. Vezmeme si Polaroid, proneseme bílý srdíčko do dalšího patra, což je fajn. Herna, já si chci zahrát. Taky jedna věc, když hrajete tady tu Bloodbanku. Paráda, to modrý srdíčko si ještě, i když asi můžete jedno. Když hrajete tu Bloodbanku, tak si to nejdřív bere to bílý srdíčko. Takže nedoporučuji hrát, pokud mě nechcete přijít, protože z toho bílého srdíčka máme takhle poměrně jistý HP upgrade, jo? Kdybychom hráli tu Bloodbanku, tak tam je ten potenciální HP upgrade nejistý. Proto si rozhodně radši nechám to bílé srdíčko. A zkusím se tady získat toho ještě co možná nejvíc. Zase ale, kdybychom se dostali jenom na jedno červené srdíčko, tak můžeme do toho boss challenge roomu a tam potenciálně můžeme získat další HP upgrade. Máme dost možností každopádně a dostáváme pořád peníze. Já se zase napiju aspoň. Taky cítím, jak mě začíná svědět v krku a chce se mi kejchnout a můj hlas se tak nějak divně láme. Zase peníze? Já nechci peníze, nedávej mi pořád peníze. Bomby, klidně. Nebo klíče, taky. Fajn. Teď by to chtělo tu bombzár kýpilku. A nebo modrý srdce. Ty klidně bych bral taky. Každopádně to budu hrát do nuly asi. To je můj plán. A nebo do té doby, než nevyhraju samozřejmě nějaký skatouly nebo něco takového. Což myslím, že se nestane. Ale rozhodně je to možný. Ale myslím si, že se to nestane. Tady získáme zase 80 centů z toho. Tak, já jsem říkal. A budeme moc hrát pořád dál. Tak už mi ty srdce dej, já vím, že chceš. A jsou obě dvě červený a mě to hrozně láká zahrát si tu Bloodbanku. A asi to udělám. Víte co, zariskujeme trošku. Nemyslím si, že ten jeden HP upgrade by to vytrhnul. Takže asi to zkusíme. Podíváme se, co je v tom boss change roomu. Třeba tam bude dobrý item a mě se to vyplatí. Nebo třeba tam bude špatný a já si budu rvát vlasy, ale s tolika červenýma srdíčkama by byla škoda to neudělat. Takže já to udělám. A při nejhorším, když tak, ještě se může stát, že dostaneme taky HP upgrade z tohohle. No to není při nejhorším, ale rozhodně se to může stát. Tak. Snad se nerozbije, dokud se nedostaneme na jedno srdce. A když by se měl rozbít, tak ať se rozbije, až budeme na tom jednom srdci. Máme tady spousta much kolem sebe z infestationu. Ještě jednou vydrž. Tak, teďka je to fajn, teďka můžeš vybouchnout. Nevybouchnu, nevadí. Já se zahraju tebe ještě. Třeba z tebe vyhraju skatole. Ne, nevyhraju, ale mám tady kolem sebe takovej. Ježíš, ještě k tomu, jak máme toho Guardian Angela. Tak všichni kolem nás jezdí naprosto extrémně rychle. Takže to vypadá vážně zvláštně. Jediný problém je v tom, nebo není to takový problém. Ale do dalšího pokoje si můžete pronést jenom 5 much. Kdyby to někoho zajímalo, tak teď se vybouchne. Nevybouchnul se. Dobrý. To se mi líbí. Fajn. A budeme hrát zatím do 10. Pak se asi půjdu podívat do toho boss change roomu a pak uvidíme co dál. Opatrně, aby jsme to nesebrali. Potenciálně. Já jsem to někde musel sebrat cent, protože bych měl mít teďka 10, nevadí. Nevadí, 10. Klíč, hele, už mi ten klíč dej. Ne. Tak si ho strč za klobouk třeba. A tohle je taky fajn. Takže zkusíme
získat nějaký item z tohohle ještě. Pokud možno. A karta. Two of Spades. To vynásobí naše bomby. To je asi... Ne, klíče zvynásobí. Sakra, no, to je jedno. To je jedno. Nevím, jak jsem to mohl splíst. A máme další HP upgrade aspoň, takže toho nelituju. Problém je v tom, že jsme ho sebrali a já jsem ho sebrat nechtěl. Dobrý, dobrý, dobrý. Pořád se můžeme dostat přesně na tolik životů, na kolik se dostat chci. Dobrá. Tak tohle zatím hrát nebudeme teďka. Vždycky tohle patro je vždycky nejdelší. Fajn. Proč ne? Já si zahraju i tebe. Radši budu chodit ale pryč. Kdybych tam hodil další HP upgrade, abych ho zbytečně nesebral. Klíč je dobrý. A PhD. Tak to je fajn. PhD udělá všechny pilulky dobrý. A taky nám ukáže všechny pilulky. Co to je za pilulky. A ještě nám zregeneruje dvě červený srdíčka. A takže všechno vychází. Já nemůžu odolat tomu a podívám se, co je tady. A další HP upgrade. Tak to je fajn, ještě jsem obětoval jedno to bílý teda. Už toho nelituju. A co je tady? Další HP upgrade. Tak to je fajn. Ještě k tomu, když Chub v podstatě instantně umře. Tak děkuju, teď tam bude nějaký píp nebo něco takového. Nebo možná Larry Junior. Ne, je to píp. Tak s tím už jsme dneska jednou bojovali. Tak to by nemuselo být zas takový problém. Zvlášť, když je tam zaseklej v rohu. A svíčka mu dává neuvěřitelný množství damage, když je tam u zdi. Tak, umři. Fajn. A ještě bombu z toho dostaneme. Paráda. Líp to ani jít nemůže. Zatím teda. Pravděpodobně by mohlo. Ale uděláme tohle. Už to už si rovnou můžu vzít. Prozkoumáme zbytek. Tohle už mi za ty dva klíče asi nestojí. Jedinou zatím masivní chybu, kterou jsem udělal, je, že jsem použil ty... Že jsem se teďka nechal trefit tímhle. Ale že jsem použil ty Two of Spades předtím, když jsem je používat neměl. To byla jediná poměrně velká chyba. Já jsem nějak nepřemýšlel. Samozřejmě, že Two of Clubs zdvojnásobí naše bomby. Ale já jsem prostě nějak nepřemýšlel. Nevím, co se v tu chvíli stalo. Takže pravděpodobně jsme kvůli tomu, kvůli té chybě přišli o spoustu klíčů, ale to zase tolik nevadí. Tak máme si cent. Podíváme si, jestli tady vpravo není ten. Není secret room. Třeba tam bude. Je tam. Fajný. A co tam je? Dead's key. Tak ten má šanci, že mi otevře devil room. Takže já to zkusím. Ještě nikdy v životě se mi to nepovedlo. Nikdy v životě se mi to nepovedlo, aby mi ho otevřel. Ale rozhodně to můžu zkusit. Ne. Nic takovýho prej nebude. Tady to je mimochodem shot speed up. Proto to neberu. Takže jsem na to vyplýtval jednu bombu, abych to zkusil. Ale stejně jsem na to moc nesázal, naprosto upřímně. Máme si tady PhD. Mám zregeneruje dvě srdíčka, budeme mít všechny pilulky dobrý a odhalí je to, jak už jsem říkal. Tyjo, teď jsme opravdu tank, teď jsme taková Maggie, úplně totálně bez damage. Ale zas na druhou stranu se spoustou životů. Tak zkusíme z ní vymámit ještě něco. Aby jsme potenciálně mohli dostat ještě jeden ten HP upgrade z tamhle toho... z toho Blood Donation Machine, a pořád nevím, jak tomu říkat česky? Tyjo, přicházíme po hodně klíčů tím, že jsem to použil. Po hodně klíčů. A nevadí. Pět je zatím pořád dost. Nemáme žádnou zvýšenou šanci na drop zlatých truhel nebo něco takového. Takže nepředpokládám, že jich uvidíme tolik. Aby na každém patře byla knihovna teďka, tomu se mi taky nechce věřit. Tak, klidně dvě červený. Nebo jenom takhle, to je taky fajn, já totiž chci udržet to jedno červený srdíčko jenom na půlce. A z toho důvodu, že když jste na půlce srdíčka červeného, tak dostanete 5 sekund nesmrtelnosti z Polaroidu. A jelikož na příštím patře dává všechno už jenom celý srdíčko damage,
Tak to je jediná cesta, jak se můžeme na toho půl srdíčka dostat. Takže si to udržíme takhle. Dobrý. A další dva klíče. To mě trošku láká otevřít tam tu zlatou truhlu druhou. Ale já si to neudělám. Vybouchnu tebe. Protože z tebe už pravděpodobně stejně nic nezískám. Hodím ještě ty 3 centy do tebe. Takže seš to ty. Na šanci na skatouli. A vypadneš. Nebo klíče. To je taky dobrý. Teď už mě to... Tři of Spades zas tolik nemrzí. Vybouchnu i tebe. Protože ty už mi taky k ničemu nebudeš. A dostanu z tebe modlý srdíčko. Což je super. To jsem teda absolutně nečekal, ale jsem rád, že se to stalo. A jdeme už konečně do druhého patra. Takže zase Deaths 2 jsme strávili mládí. Ale celkově se to rozhodně vyplatilo. Získali jsme tomu kvůli tomu asi, nebo díky tomu asi 4-3 HP upgrady a nějaký modrý srdce. Takže určitě super. Jak už jsem vypil pití ve sklenice, tak se ho budu muset nalejt. Jestli tady zatím můžete podívat na pěknou vinětu z Isaaca. Tak, a teďka pozor. Nemyslel jsem na tohle odkašlání. Už jsem nestihl vypnout mikrofon. Ale na to, že všechno dává celý srdíčko damage. Wow, to byly dodge. Zabijeme? Zabijeme všechny. Tak, to bylo pěkný. Ani nevím, jak umřel tady ten druhý ty intestines, nebo to se určitě nemenuje intestines, to je moc podrobný překlad. Wow, ty seš rychlej, chlapče. Ty seš rychlej, ale my bychom měli být schopný zabít ho přesně takhle. Necháme to vybouchnout. A zabijeme jednoho Larry Juniora. A zabijeme druhýho Larry Juniora. A zabijeme taky třetího Larry Juniora, nebo ho necháme žít? Zabijeme ho. Přece ho nenecháme žít. Sice je poměrně kamarádský, protože není zas tak těžký. Ale stejně ho nenechám žít. Zničím tady ty dva. A potom asi Guardian Angelem zničím tamhle toho druhého. Ještě tam máme jednu mouchu, která mu dá taky damage. Umři. Sakra, s tím se strašně blbě míří, s tím Guardian Angelem, jak je rychlej. Protože kolem něj nedokážu chodit tak rychle, jako to rotuje. A tamto laserový oko, viděli jste to, jak na mě vystřelilo úplně hned, když jsem vešel do toho pokoje. To bylo poměrně nefér. A tohle bude taky otravný boss, na kterým pravděpodobně dostanu spousty nepotřebný damage. Tak, dobrý, tyhle ty už střílej jenom kolmo. Tak, tamhle ty malý už nestřílej vůbec. Fajn, ty umřeš. Dostali jsme... tak. Zatím 2 srdíčka damage tady na tom patře, což není úplně dobrý. Ale rozhodně by to mohlo být horší. Asi se tady nebudu ani zdržovat, protože to nemá cenu. Jdeme si další HP upgrade. A půjdeme dál. Teď už ani žádný HP upy nechci, protože bych nevěděl, kolik mám modrých srdíček. Ještě k tomu darkness. To si děláte se... A znova tady ty dva. A já se odsaď nemůžu dostat teďka. A já jsem mrtvej. Tyjo, no tak to bylo. To bylo nefér, skoro bych řekl. Cítím se okraden. Nepotřebujeme, klíčů máme dost. Ale tady to rozhodně otevřu, vylezeme, zalezeme, aby jsme zvětšili rádius bomby a potenciálně získali modrý srdíčko, který tam nebylo. Co je v truhle? Dobře. Troll bomba. A 2 centy. Fajn. Tyjo. Když se tady najdou nějaký červený srdíčka, tak mu určitě něco z těch svých daruju. Protože sice stojí hraní tohodle tyjo, celý červený srdíčko, ale zase čím větší dostanete damage, což je červený srdíček týče, tak tím větší máte takovou tu krátkodobou nesmrtelnost. Jo? A v tomhle případě ho můžete stihnout si zahrát dvakrát, takže je to v podstatě úplně to samé, jako kdyby jsme ho hráli kdekoliv jinde. Akorát místo toho, aby jsme si ho za půl srdíčka
zahráli jednou, tak si ho za celý srdíčko zahrajeme dvakrát. Já vím, že je to úplně to samý, ale víte, jak to myslím, ne? Zase to samý uděláme, vybouchneme tohle, dáme si bombu a vidíte, tentokrát tam bylo. Tentokrát tam bylo. Tak, opatrně. Tady ty kloc, nebo klotýs možná tyhle jsou nepříjemný. A já si musím dávat pozor. Fajn. Sakra se. Bum. Zase uděláme. Dokrát dostaneme truhlu z toho. A tam je Bloody Penny. Když seberete cent, tak máte 50% šanci, že se vedle toho objeví červený srdíčko. Což by bylo dobrý použít například teďka. Jelikož my si chceme zahrát toho ďábelský dítě. A tudíž potřebujeme nějakou zásobu červených srdcí. Tak, ten nikam nevyskočí, protože je zpomalený a teď ho to zabije. Další černý srdce, paráda. Ach, já se omlouvám zase. Už natáčím asi nějak moc dlouho. Já myslím, že to modrý by mi neměl vzít, ne? Já myslím, že mi asi nevíme to modrý. Nicméně proskoumáme to celý. Víme, že tady to je v levý části, jo? Jděte pryč, jak já vás nemám nikoho rád. Tyjo, mě netrefilo to laserový oko ještě? Já myslím, že mě nic netrefilo tady. Wow, tak to jsem dobrý. Ale jednou mě to laserový oko myslím mělo trefit. Nebo spíš se divím, jak to, že mě netrefilo. Takhle. Tak, s lampama se vypořádáme bez problémů. A to nejsou lampy jako lampy, ale lamp. Jako LUMP mimochodem. Jako nějaký takový divný výstupek na těle. Jak to dělají? Teda jak já to dělám respektive. Tak dobrý, umři. Co ty, hele? Poletíš proti mě? Jestli jo, tak jsi mrtvej. Jestli ne, tak byl taky mrtvej. Ty, a tady tomu se absolutně nešlo vyhnout. Ten mě trefil hned, jak jsem tam naběh zase. Což opět bylo nefér, ale to už je takový téma tohohle dnešního ranu. Že je něco nefér. Zase na druhou stranu máme svíčku, což je nefér vůči ním. Ale pořád je to nefér. Další červený srdíčko, dobrá. Tady máme bose, asi s ním budu bojovat s tím bosem ještě předtím, než obětuju všechny svoje životy, abych dostal jenom, ne jenom, ale abych dostal jeden devil item, což, což stejně bude určitě něco jako Book of Sin, nebo tak, takže to za to ani nebude stát, mně je to úplně jasný, tak, teďka uděláme ten trik, který zas tak dobře nepůjde províst, protože nám tady monstra vohlodává ptáček, ale všimněte si, že dáváme damage, it lives, jo, tou svíčkou. A to ještě ani není vylezenej. Tak, teď už jsme dostali do fáze, kdy střílí bomby. To byla klíčkovaná. Což je přesně ta fáze, ve které ho chceme mít. A musíme taky doufat, že samozřejmě teda my nedostaneme damage nějakou tou bombou, že se neodhodlá vystřelit jí na nás. Neodhodlal. Já si vemu tady to, protože tady to jedno stejně potřebuju a jdeme si zahrát toho žebráka. Uvidíme, co z něj dostaneme a pak se sbíráme tady všechny životy, které tady válej. A třeba se dostaneme aspoň na polovinu životů nebo něco takového. Ještě jsme neprozkoumali celý patro vlastně. Ale tady je jenom truhla, ve který můžou být a nemusí být srdce. Je v ní celý srdce. A málem jsem ho vzal. Tak tady nám to
poměrně dost hrálo do karet tohle patro. Co se srdcí týče. Zkusíme, jestli tady není secret room ještě, protože máme dost bomb. Není tady. OK. A tady vlevo možná by taky mohl být. Počkáme, až se ustály mouchy, aby nám neodpinkly tu, neodpinkly bombu. Fajn. Já si tě zahraju. Třeba mi něco dáš. Aspoň jedno nějaký modrý srdíčko nebo tak. Aspoň jedno. No, red patch nechceme. No, rozhodně ne. Když vás něco trefí, tak máte šanci z red patch, že vám to přidá damage, ekvivalentní tomu, jako kdybyste použili Razor Blade. Což není špatný, ale ta šance je hrozně malá. Takže to zase tak často nestává. Chariot je dobrý, ten je víc než dobrý, protože ho můžeme použít na to Demon Baby. A, tady to neseberu, na to použiju Bloody Penny potom. Tak. Nesmím ho zapomenout hrát dvakrát. Dobře, teď se nám to nepovedlo. Teď se nám to povedlo. Mě tam vadí totiž ty mouchy, já na ní vůbec nevidím. Teď se nám to zase nepovedlo. No tak. Karta. Fajn. Lovers. Dobře. To nám dá další šanci na to si ho hrát. Já myslím, že tam to potom můžeme sebrat, to červený. Další karta. Lovers. Dobře. Když nás pořád budeš krmit těmahle kartama. Další karta. Fůl. No, to už nám zase tak k něčemu není. Ta nás akorát teleportuje tam, kde jsme se objevili. A Isaac's Head není špatný trinket, ale Polaroid musíme mít. To jsem vám vlastně neřekl, co? Že když... A teďka vlastně můžeme umřít. Ale neumřeli jsme. Fajn. Když máme málo srdcí, tak se proměníme v Whore of Babylon's Eve a budeme mít nějakou bonusovou damage a budeme mít bonusový ty další věci. Kromě damage, taky rychlost. A ještě udělám jednu věc teda. Když už jsme u toho a když už procházíme tímhle tím celým tím, aby jsme se k tomu dostali. Teď to můžu hrát víckrát. Fajn. Bible. Jako, teď už se nám stejně Bible nehodí k ničemu, takže je to jedno. Ale víme, že na patře je Angel Room, když nic jiného, protože jsme dostali Bibli. Podíváme se, jdu správným směrem. Já myslím, že jdu. Tyjo, no to se z toho nedostaneme, ale. Bohužel nemůžu. Kdyby tam byl nějaký normální item, tak bych ho mohl akorát vzít a pak použít full kartu. A vyteleportovat se odtamtud. Ale pravděpodobně, co jsem měl udělat, je použít taky chariot na toho ďábelskýho mužíka. A, aby jsem si nevyplejtoval tolik životu. Ale jak jste si mohli všimnout, tak jsem to neudělal. Z nějakého mě neznámého důvodu. Nedostáváme vůbec tolik srdcí, kolik to si představovalo, že dostaneme. Sakra. Neválí se tady ještě nějaký peníze? Ne, tady se dokonce válí další pokoj. Wow. To jsem nevěděl, že jsem v nějakým ještě nebyl. Takže jsme hned přišli o další srdce. Dobrá. To není vůbec dobrý. Jděte ode mě pryč, mrchy. Já vás nemám rád. Sakra. Ne. Fuck. Víte co? Já jdu pryč. Tam já nebudu ani minutu. A rázem jsme na tom velice, velice špatně, ale musel jsem to zkusit, protože stejně jenom se svíčkou
jenom se svíčkou máme hodně malou šanci porazit Isaaca, takže za toho tolik nelituju. Možná to byla chyba, ale to se nedá nic dělat. A tam byl modrý kus skály, ale my jsme z něj dostali klíč. A tady to jedno červený srdíčko nám je, teda polovina nám je stejně úplně k ničemu. Protože nás neudrží vůbec při životech. Jelikož samozřejmě, když už... No, já jsem tonoucí a chytám se tady stébla. Je tam modrý srdíčko? Není, teda modrá skála. A když máme dvě plný, tak je to v podstatě to samé, jako kdyby jsme měli jeden a půl. Jo, jelikož všechno dává jedno celý srdíčko damage. Tak, já tady to pojedu... Mě to málem stržilo na bodáky. Já tady to pojedu tou... bezpečnou cestou. Tak, vemu si zpátky naší kartu. Vemu si tady svíčku. Půjdeme pro Polaroid. Tady už nic není. A, tady ještě jedno celý. Fajn. Tak to není úplně ztracený. Tady z toho taky může něco vypadnout, když to otevřeme. Ale nic z toho nevypadlo. Dobrá. Máme si Polaroid. A půjdeme pryč. Ještě máme Chariot. Tak třeba se aspoň když nic jiného dostaneme k Isaacovi. Ale. Všichni víte, jak to dopadá, když jsme v této situaci. Teda, já vím, jak to dopadá, když se náhodou ocitnu v této situaci. Nedopadá to většinou moc dobře. To vám můžu říct rovnou. Ale já udělám to, co je v mých silách, abych to dotáhl co nejdál. A pokud možno porazil Isaaca. Ale pochybuju o tom. Jo, tady to nechci vzít. Už jsem to málem sebral. Tady by z toho mohla splnout se půlka srdíčka. Mě už tam nechci chodit zpátky. A jdeme tam, no. Jdeme do katedrály. Tak, tohle nebyl dobrý začátek, co si budeme nalhávat. Ale byla to kompletně moje chyba. Takže si nebudu na nic a na nikoho stěžovat. Wow, tak tohle byl zase můj neuvěřitelný dodge. Přestaň, on pořád střílí tak nějak divně. Teda spíš ta bezhlavá hlava tak nějak divně jezdí. Většinou má jezdit v určitým takovým tom. Jak se tomu říká? Určitým, jakože nahoru, do prostředka a dole. Přestaň, můžeš přestat střílet, prosím tě? Jsi jak utržený ze řetězu, to je hrozný. Cintík. A teďka tady opatrně. A ne. Ne. Teďka to chci udělat. Dobrá, teďka to nechci udělat. Teďka to chci udělat. Wow! Jak po mně šli všichni rovnou. Já jsem neříkal, že tam ta jedna vystřelí jenom tak málo. A už jsme hodou Babylon. Vybouchněte všecky. Tak. Já jsem musel. I když jsem nechtěl, tak jsem musel. Asi to byla jediná šance na Isaaca naše. Samozřejmě to byla jediná naše šance přežít v tamtom pokoji. Takže jsem si musel ujasnit priority. A evidentně jedna z mých priorit byla... já jsem pořádně nevěděl, kam běžit. Jedna z mých priorit byla přežít tam ten pokoj. Tak, fajn. Takovýhle pokoje se mi líbí. Takových chci víc. Přesně. Přesně tenhle. Isaac mi vidí do hlavy. To je neskutečný naprosto. Teda já jsem mu to řekl, ale stejně. Já mám tady není nějaký secret room, který by nás zachránil. A je tam a zachrání nás. Nezachrání nás, pokud tady nebude srdíčko. Škoda, že už nemáme Bloody Penny. A na druhou stranu, kdybychom... tak. Ne, já jsem tam zasek. Za něco neviditelného, teda ono to bylo viditelný. Ale já jsem se za to stejně zasek. Huch. Dostáváme jednoduchý pokoje. To je tím. A teďka to byla totálně, ale totálně moje chyba. Já jsem si totiž neuvědomil, že chlapci budou střílet takhle diagonálně. Ale zase jsme rychlejší a máme víc damage. Takže to se asi taky počítá, hádám. Pravděpodobně ne moc, ale aspoň trošičku se to počítá.
Jo, to nemá cenu sbírat, pokud tamhle to není taky poloviční. Ha! Je to poloviční, protože jinak bych to tam nenechával, samozřejmě. Tak. Já nemám bombu! Já nemám bombu! A jsem pravděpodobně mrtvej, ani nevybouchli! No jo, nedá se nic dělat. Nicméně, nezapomeňte hodit like videu, pokud se vám video líbilo. Nebo pokud jste na to zapomněli, prostě jste ho chtěli hodit, znáte to. Hoďte, prostě hoďte like a neptejte se na otázky. A vám děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.